Tak v dnešním díle si popovídáme s Martinem Klepkem, který je můj dobrý kamarád, je to můj velký vzor. A tady na univerzitě, která je tady za náma, je to odborný asistent a učitel marketingu. Jestli jsem na něco zapomněl, tak klidně se můžeš představit. Janek, čau Martine, čau. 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 Já myslím, že to asi stačí pro ten podcast takhle. Ještě řešil další své funkce a úlohy, to by bylo na dlouho, ale asi to, proč jsme tady, je důležitá univerzita a výuka marketingu. Dnešní téma by mělo být, bavili jsme se o různých jako cestách podnikatelských, měli jsme díly o cestě jako event manažera a tak dále, tak v tom dnešním bychom si měli probrat tu cestu toho akademika na té univerzitě, která podle mého, klidně mě vždycky oprav, já tak jako budu ty své myšlenky snažit formulovat, ale kdykoliv mě oprav, zastav a náruš, pokud se budu plést, ale za mě vlastně ta cesta začíná doktorským studiem, vlastně to je ta první hned po tom inženýrském. Pro koho je vlastně vůbec vhodná taková tady ta cesta? Říct si, tyjo, jako, mohl bych pokračovat, jako, chtěl bych pokračovat. Jo, tak já asi začnu tím doplňováním. Ne úplně všude to začíná doktorským studiem. U nás to začíná doktorským studiem, protože máme podmínku, že ten doktorský titul je nějakým způsobem vstup do té akademické obce, ale jsou univerzity, kde vyučují lidé, kteří nemají doktorát. Takže není to vždycky jako úplně podmínka. Co je ale podmínka, je, že na většině těch tradičních univerzit je nutná nějaká vědecko-výzkumná činnost, ať už teda formou toho doktorského studia, anebo jiná. Takže to je první věc. A druhá věc je, ty jsi jako naznačil, jak je ta cesta toho člověka a pro koho je to vhodné. A myslím si, že nejlepší je zkusit přemýšlet o tom, co člověka baví. My už jste s Daliborem určitě mluvili o ikigai, my to jako tak jako napříč spektrem používáme. Používáme to, i když jezdíme na střední školy, si už to ukazovat středoškolákům, aby viděli, že to je asi ten nejjednodušší klíč, jak zjistit tu dlouhodobou spokojenost a zjistit vlastně, v čem bychom chtěli dlouhodobě působit. Takže asi bych začal u toho. Nebudu ti teďka říkat, jo, umíte prostě dobře derivovat, tak jako běžte studovat jako doktorát matematice nebo něco takového. To je hodně o nějakém vnitřním pocitu člověka, co ho naplňuje, co ho baví. A mně osobně přišla věda vždycky zajímavá a vždycky jsem měl takovou tendenci zpochybňovat věci, zpochybňovat možná i autority. A nebo jsem úplně jako 100% vždycky ačkový student, vždycky jsem nějakým způsobem tu školu dělal tak, abych ty konkrétní předměty, které jsem potřeboval, splnil. A v některých jsem jako hodně byl asi jako nepříjemný žák a student, to znamená, měl jsem tendenci zpochybňovat, a to je, myslím si, že první předpoklad pro to dělat dobrou vědu. Neříkám, že já teda dělám dobrou vědu, ale minimálně se nějakým způsobem snažíme ty vědecké schopnosti naše posouvat. Takže najít si to v sobě a asi takový jako dobrý indikátor je, pokud rádi jako přemýšlíte, kriticky uvažujete a máte rádi experimenty nebo vyhodnocování nějakých analýz a další věci takové, tak tohle si ideálně vyzkoušet už během studia, protože během toho studia spoustu takových zadání, seminárek, které mají takovou jako trošku vědeckou povahu, tak tam se asi člověk jako otrká a zjistí, co by ho mohlo bavit. Ty jsi více mě naznačil tak trošku, čím jsem chtěl jako to ukončit, ale to nevadí a to je právě to kritické myšlení, které mě osobně, já jsem nad tím jako tak přemýšlel a jestli se nestává to, že už trošku jakoby to takzvaně jako overthinkingujeme, že vlastně se snažíme všechno mít jako evidence-based a jestli jako už. A začal jsem vlastně jako spochybňovat vlastně to samotné kritické myšlení, jsem si říkal, jako jestli už fakt nestrácíme jako tu citlivost, jako tu intuici, co máme v sobě nějakou. A jestli to vlastně zase není nějaké kritické myšlení, nevím. Ale ty, kámo, dáváš otázky, které jsou brutálně rozvětvené. Ty jsi to tak jako začal, to kritické myšlení. Zkusíme to nějak to. Jsi se tomu dostal, tak pod to. Ten overthinking je super, ale on úplně nenutně souvisí s tím evidence-based. Protože evidence-based je dobrá věda, která je založena na důkazech. V medicíně se to docela vyplatilo, takže od středověku, kde bylo běžné jakoby upouštět lidem krev, což byla medicínská praxe, když jim bylo špatně, tak potom jsme zjistili vlastně pomocí vědy a pomocí důkazů, že to není úplně dobrá metoda a že by se to asi nemělo dělat. Že opuštění, říkal se tomu pouštění žilou,
asi nebude úplně jako to nejlepší. A právě díky experimentům a díky vstupu vědy v podstatě do medicíny se věda jako posunula, medicína jako taková posunula neskutečně daleko. Takže dneska už jsme jako celkem jistí, jak řešit mnoho nemocí. Nevíme všechno, ale víme toho spoustu. Takže evidence-based není overthinking. Overthinking si myslím, že je typický jako ve vědách, které jsou spojené se nějakými sociálními vědami. To znamená to, co řešíme my, ekonomie a psychologie, sociologie, tyhle ty měkčí vědy, protože v nich je hodně proměnných. Jsou to složité vědy, protože lidský mozek je jako obrovská síť neuronů, který je strašně jako zajímavý a lidi se chovají různým způsobem a tím pádem my máme tendenci v těchto vědách právě ty věci příliš komplikovat. Není to tak jednoduché jako ty tvrdé vědy. Nechci teďka říkat, že jako tvrdé vědy jsou jednoduché, ale když si jasně definuji experiment v laboratoři, tak ho uhlídám a mám tam jednu proměnu a je to všechno jasné. Když to v těch sociálních vědách to jako funguje tolik a působí tolik, že se to může stávat. A právě ten overthinking v těchto vědách si myslím, že je častější. A častěji si pleteme příčiny z následky a tak dále a máme mylné představy o tom, co bylo příčinou nějakého jevu. Mm-hmm. Takže nenutně evidence-based, ten si myslím, že je v pohodě. A ještě třetí část v tom byla ta intuice. Tak intuice je super věc v momentě, kdy jsi v uzavřeném systému. Jo? Pokroví hráči jsou mistři intuice, protože hrají v uzavřeném systému, který má jasné daná pravidla. Tím pádem v pokru se staneš velmi dobrým, když ho budeš hodně. Jo, musíš mít samozřejmě nějakou mozkovou kapacitu, nějaké odhodlání, motivaci, takové ty věci, které potřebuješ v podstatě ke každé činnosti. Ale tím, že jsi v uzavřeném systému, tak tam vyhrávají hráči, kteří hrajou často, hrajou hodně. Jo? Mm-hmm. Protože jsou v uzavřeném systému a začnou se ty regularity, které v tom systému jsou, tak ten jejich mozek se je začne učit a oni intuitivně, aniž by byli schopni racionálně říct, proč udělali to rozhodnutí, v tom systému prostě působí. Jo? Nikdo si z pokrového turnaje neodnese sešit A4 poznámek, ale všichni to navnímají a potom jdou na ten stůl ten druhý den zase hrát nějakou intuici. Mm-hmm. Jo? Nikdo to nedělá tak, jak ty říkáš, nějak racionálně, ale je to sbíraní té intuice. A sice jsme jako úplně odbočili, ale tohle mě jako baví. Takže více mě dá se říct, že ta intuice je dobrá ve věcech, které jako trénuješ. Že třeba dejme tomu, když to nevezmeme to na poker, ale vezmeme to třeba, protože já poker moc nehraju, třeba nějaký sport. Jo? Třeba konkrétně teď hraju dost basket a jakoby víceméně čím víc se snažím v tom sportu, jako to racionálně vzít, jo, že tam musí být nějaký prostě jak házet na koš a nějak se to jako učím a tak jako zjišťuju, že vlastně čím víc na to myslím, co mám vlastně v jakém pořadí udělat, tak tím to vždycky hodím úplně mimo někam a fakt se snažím jako třeba v tomhle zrovna v tom basketu věřit nějaké té intuici, prostě jo. Tam prostě hoď. Jo, tak to si zkus ještě golf, tak to je ještě extrémnější sport, protože vlastně golf je koordinace úplně celého těla od kotníku až prostě po krk, takže to je jako extrémně složité se vlastně naučit tu hru. Na golfu je nejhorší prvních 20 let, jak se říká. A v basketu je to velmi podobně, protože to tělo v podstatě, když ho chceš učit nějakou věc, tak musíš zapnout ten mozek, ale potom samozřejmě se nikdy nedostaneš do takového toho flow stavu, kdy si prostě zahážeš na kož a necháš tu hlavu, ať prostě to dělá sama. A, takže to je asi tak jako ta hranice mezi intuicí a raciem. Yeah. Vždycky, když se učíme, tak je nutné to racio zapojit, ale potom je komplikované hodit vůbec na kož, protože v momentě, kdy vědomě vlastně pracuješ s těma rukama. A na to jsou fígle, zase já nejsem sportovní psycholog, ale na to jsou docela zajímavé figle a různé tréninkové postupy, které právě kombinují tady to, aby si zvědomně zlepšoval, protože v momentě, kdy se zlepšuješ náhodně, tak je to těžké jako škálovat tu svoji schopnost. Že? Měřit to. Jestli ono vlastně není úplně to stejné vlastně to, co tady děláme, jako třeba business gate, že vlastně pojďme se něco naučit, nějaký kousek a pojďme si to hned vyzkoušet, okay, zrevidovat a jdeme se zase naučit. A vlastně tak jako to, co točíme, vlastně to, co se snažíme dělat, ta praxe. Hele, tak business gate na nějaký tenhle ten cyklus a intuice versus ratio taky funguje, protože to vlastně jako nikdy nemělo nějak jako nějakým způsobem ukotvené pravidla, oni se v podstatě tvoří na základě iterací. Znamená iterace nějaké opakování cyklu se zlepšováním. No a ty iterace přesně jako velmi dobře na business gate fungují, když jsou v rámci toho systému. Takže jako dneska si myslím, že je hodně důležité umět iterovat, umět zlepšovat, a už to je třeba produkt, když nějaký student chce prostě začít biznis, tak hodně, hodně dobře umět iterovat, zlepšovat ten produkt, anebo to může být klidně ten sport, umět rychle iterace dělat. A než se snažit něco piplat a mít nějaký 100% připravený, skvělý výukový program,
a pak jít do světa s tím, že to je úplně všechno skvělé, protože většinou ta realita toho, ať už trhu nebo světa, říkáme tomu, jak chceme, tak je tak vždycky daná frak tomu nápadu. Mm-hmm. To je nejlepší potom být připravený na to, že vlastně, tohle nebyl fail, to byla první iterace a jedeš dál, jo? Jo, to je asi nejlepší. Hmm. Dobrý. Tak zůstaneme už teda u té vědy, když jsme ji tak trošku nakousli. Kdekoliv, tak jo, dneska jsem šéf, konečně. A potom vlastně se dáme na tu cestu, tu akademika. Mm-hmm. Proč teda, vy vlastně budete mít teďkom předmět s Tomem Pražákem na univerzitě, napověz mi. Základy vědeckého myšlení, to je přesně ono. A já jsem si tam jako díval na ty osnovy a vlastně tam je první věc, co budete řešit vlastně jako hned v prvním dnu. Mm-hmm. Proč je věda důležitá? Mm-hmm. To se mi tam strašně jako tady ta otázka líbila. Když to vezmeme nějaké ty jako lékařské věci, tak tam to je jako jasné, jak jsi říkal. A proč je to třeba důležité to dělat jako v těch sociálních tématech, kde to vlastně není tak jednoduché jako měřit a tak. Jo, já jsem taky, když jsem nastupoval na katedru jako doktorant, tak jsem si říkal, že marketing to je jako easy, ale potom samozřejmě zjistíš, že to je komplexní věc a kolik vlivů tam je a je to strašně těžké všechno dekodovat a proč se trhy chovají tak a proč se zákazníci chovají tak, jak se chovají. A proč je věda důležitá třeba konkrétně v mojí oblasti, tak je to proto, že třeba učebnice, které se psaly 20-30 let zpátky, tak je v nich spoustu nesmyslů. Já osobně se poslední dobou hodně věnuju vyvracení marketingových mýtů, co mě to baví. Věda sice je o tom, že bychom měli posouvat nějak hranice toho poznání, to znamená, my víme třeba, jak funguje toto, jak funguje toto, a teď ještě nevíme, jak to funguje další věc, nějaký další jev. Tak ten doktorant vždycky by měl skočit po tom novém a rozpínat vlastně to poznání, které máme jako dále. Ale ono to je velmi často o tom, že to, co už v té vědě je, nebo to, co víme o tom, jak se chovají trhy, jak se chovají spotřebitele, bývá špatně třeba na základě nějakých špatných předpokladů. Mm-hmm. A typicky, že se spotřebitel rozhoduje racionálně, to už dneska víme, že je nesmysl, že tam hrajou obrovskou roli emoce a že nejprve vidím nějaký produkt a potom je emocionální reakce v nějakých milisekundách, potom je až ratio, které si to vlastně odůvodňuje, to je takový ten typický nákup, jak máš najednou v košíku věc, kterou si vůbec racionálně nechtěl koupit a začneš si jako racionalizovat, proč jsi si koupil. Takže to je třeba jedna věc a je spoustu dalších mýtů, které třeba v oblasti marketingu jsou, které nejsou úplně asi jako vhodné, abychom je učili nastupující generaci marketérů, protože potom budou dělat blbé rozhodnutí. My chceme, aby z té fakulty vyšli lidé, kteří budou dělat v biznesu dobré rozhodnutí. A rozhodnutí je o tom, že máš znalosti. To znamená, ty nemáš jenom aktuální situaci z trhu, ale taky znalosti o tom, jak ten trh funguje. To je možná jako, proč je ta věda důležitá, je, že si jako definitivně potvrdíme některé předpoklady, jak funguje lidský mozek, jak se spotřebitel rozhoduje. A jak se dělají rozhodnutí typicky jako marketingové povahy, jak se dělají rozpočty a tyhle věci. Takže to si myslím, že je důležité. A tam vstupuje ten evidence-based, který se snaží. Mimochodem, nevím, odkud ty máš ten pojem, ale evidence-based marketing je normálně jakoby hnutí, které založil Andrew Ehrenberg a na něho teďka navazuje Byron Sharp. Oni se právě snaží jako na datech získaných třeba z maloobchodní sítě zjistit, jak se chovají zákazníci, co týče opakovaných nákupů a takové věci. Takže. Mm-hmm. Proto je to důležité asi. Tak to aspoň vidím já. Jo, já to mám od Petra Ludviga, on to tam hodně používá, kritické myšlení. Yeah. Takže jako mě to právě hodně baví, ale jak říkáš ty, že baví mě to jako trošku i do toho rypa, do toho kritického myšlení, že fakt jako nemůže, podle mě nejde, aby všechno bylo jako evidence-based, ale že ta intuice a ten cit náš, jako, že tam taky hraje roli a že prostě, takže jak já to mám více nějak ty, že si jako nevěřu tomu marketingu. Když tě to baví strašně, zajímá tě to, tak já to mám tak, že to kritické myšlení taky mě to baví, zajímá mě to, mám rád, když prostě nevěříme všem bullshitům prostě z toho světa, ale zase mě baví i to jako do toho rypat, no, že prostě se do toho, jo. Kritické myšlení obecně ono má několik rovin, jo, to není úplně jako jednoduchý pojem. Ty totiž jako můžeš kriticky, jinak kritika obecně máme, když si podíváš na nějaké články, vystupy v médiích, tak to je vždycky, jak je slovo kritický nebo kritika, tak je to jako negativní, že? Kritická situace po záplavách nebo někdo je v kritickém stavu. Tak to slovo jako takové má strašně negativní konotaci a přitom ono jako není úplně ve své podstatě negativní. Jde o to vidět ty věci tak, jak jsou z nějakého, jak bych to řekl, jo,
Kritického pohledu. Kritický úhel pohledu znamená, že nebereš všechno jako pravdu a snažíš se zjistit, kde by mohly být trhliny v té skutečnosti. Mm-hmm. A jak jsem už mluvil o těch úrovních toho kritického myšlení, tak ty můžeš mít kritiku vůči autoritám. Jo? To znamená, že když někdo něco říká, tak neřešíš ten obsah, ale říkáš, je tenhle ten člověk jako autorita, nebo máš kritiku vůči obsahu, to znamená, jako detailně zkoumáš to, co ten člověk řekl, bez ohledu na to, kdo to řekl. Pak máš kritiku vůči systému, což jsou zase další věci, to znamená, ten člověk je třeba na univerzitě, je to autorita, máš kritiku, ale pak máš kritiku vůči univerzitám, vůči celému, jo, nebo politik, celý politický systém, že ten toho kritického uvažování je jako spoustu, spoustu levelů. Jak říkáš, no je to taky o tom, jak to lidi vnímají, jestli to fakt vnímají jako nějakou negativní věc, mm-hmm. anebo jestli to vnímají jako zpochybňování, protože mm-hmm. jako víceméně spochybňuješ kritické myšlení třeba. Prostě, jo, ale zpochybňování je důležitá součást mm-hmm. vědy a myslím si, že to je jako jedna z věcí, jak otvírat nové myšlenky, nové nápady, co vlastně zkoumat dál. Mm-hmm. Třeba když my se teda teďka snažíme zpochybňovat některé pravidla, které tady jsou stovky let o racionálním chování spotřebitele, mm-hmm. tak si myslím, že to je dobře, protože potom tím výzkumem a tím, že se snažíme sledovat autory, kteří publikují v téhle oblasti, tak potom jsme schopni předkládat těm studentům jako daleko relevantnější informace o tom, jak oni by se měli rozhodovat, když přijdou do biznesu, když budou marketeři, mm-hmm. když se budou snažit dělat dobrá rozhodnutí pro své firmy nebo pro své zaměstnavatele. Ještě jak vlastně věda jako taková, dnešní věda, protože je třeba podle mě už hodně jako důkazů toho, že to, co vlastně bylo jako vědecky řečeno dřív, mm-hmm. tak je prostě dneska jako už bullshit, nebo už to neplatí. Mm-hmm. Jestli vlastně ta dnešní věda je taková už jako otevřenější tomu, že tyjo, tady jsme sice něco řekli, mm-hmm. je to tak a tak, mm-hmm. ale prostě jestli někdo přijde s jiným řešením, mm-hmm. kterému uvěřím, jestli... Super, super myšlenka. Teďka vlastně si trefil na komoru schopnost vlastně vědy sami sebou nebo vědecké komunity nějaké sebereflexe. Uh-huh. A je to složitý proces. Je to složitý proces. My vlastně nemáme mechanismus na to, abychom třeba ty replikační studie, což jsou studie, které zopakují třeba experiment. Jak když byl experiment nebo slavný experiment o podprahové reklamě, uh-huh. na milisekundu pustili v kině popcorn, ten autor té studie se přiznal, že ty výsledky falšoval. To znamená, byl donucený tou vědeckou komunitou následně díky těm replikačním studiím přiznat, že to vlastně nefunguje, že podprahová reklama funguje jiným způsobem, ne tak, jak on ho, definoval. Hmm. Takže replikační studie je cesta k tomu, abychom řekli, tohle bylo špatně, tohle je správně, ale je problém, že nikdo ty replikační studie nechce publikovat. Jo, když jestli můžu, tak ve stručnosti, ať jako diváci možná pochopí, jak to funguje. Vlastně. My vlastně publikujeme výstupy našich výzkumů ve vědeckých časopisech a ty vědecké časopisy prostě přijímají od akademiků závěry nějakých experimentů nebo dotazníků nebo dalších metod pozorování a tak dále. A to projde potom recenzním řízením, to znamená kolegové z jiných fakult, z jiných oddělení se podívají na ty výsledky a 2 až 3 udělají recenzi a potom to teprve ven. Hmm. Na editoři těch časopisů většinou chtějí ty nové věci, to, co jsem říkal, to rozšiřování toho vědění, takže oni ti jako velmi rádi otisknou něco o sociálních médiích, protože to je novinka a vidí tam jako mm-hmm. ten potenciál, ale už méně ti třeba řeknou, když chceš reflektovat Paretovo pravidlo v marketingu, tak už jako mají o to menší zájem, protože si řeknou, to přece je 80-20, 20% nejvěrnějších zákazníků ty přinese 80% tržeb. To je tady stovky let, proč bychom to měli jako nějakým způsobem otisknout mm-hmm. a dal to šířit ve vědecké komunitě. No a třeba ten Andrew Ehrenberg a Byron Sharp přišli na to, že to pravidlo je úplně jinak, my to teďka s Danem Kvičelou zkoumáme na e-commerce datech. Takže to jsou věci, že my v podstatě jako nemáme proces, není Journal of Replication Studies, nebo jejich pár, ale my nemáme proces, jak tu vědu jakoby zpátky opravovat na základě těch studií, které vlastně byly špatně a které udávají vlastně mm-hmm. velmi často směr v tom, co vlastně učíme, protože my tady učíme v podstatě výstupy těch vědeckých studií, celý svět odborný se řídí nějakými odbornými mm-hmm. studiemi. Takže vlastně ten problém je v tom, že ti akademici a ti vědeční pracovníci nedělají tady ty jako replikační studie, protože jim nikdo neotiskne. Přesně tak. Mm-hmm. A vlastně naše měna je nějaký impact faktor a je nějaký high index. To znamená, my jsme hodnoceni na základě toho, kolik toho vypublikujeme, v jaké kvalitě, v jakých žurnálech. A v momentě, kdy máš replikační studii, kterou ti nikde neotisknou, tak si jako příště rozmyslíš, jestli budeš dělat replikační studii.
Takže je několik cest, jak to řešit. Samozřejmě založit si vlastní žurnál, který by nějakým způsobem řešil jako replikační studie, ale založit jenom žurnály, jako extrémně, extrémně náročné, složité a něco s tím žurnálem, někam ho posunout tak, aby ho četli ostatní věci v, tom, v té obrovské nabídce těch ostatních žurnálů je, jako je šílené, ale je to o nějakém konsenzu. My nejsme ještě v těch příčkách, teda my jsme mladí, mladí doktoři a doktorandi. A my nejsme ještě v těch příčkách, že bychom byli v těch, těch strukturách té vědy tak zakořeněni, aby jsme s ní mohli otáčet tím kormidlem. Že možná časem, když se dostaneme jako editoři nějakých žurnálů prestižních v těch našich kariérách, tak možná budeme mít prostor třeba mluvit o tom, že v tomhle díle toho žurnálu budou vždycky třeba povinně dvě replikační studie. Takže to by bylo jako fajn, aby ta věda měla nějakou sebereflexi. Jo, jestli to jako není takové to jako rozpínání se furt, furt někam něco nového musíme zkoumat, ale vlastně zapomínáme jako jít zpátky do té jednoduchosti a kontrolovat to, co fakt jako ty jako fundamentální zákony, dejme tomu, jestli jako jestli fakt platí a jestli a, jako to je zajímavé. Jo, a víš, co se ještě děje? To, co jsi teďka říkal, jako je složitost a jednoduchost a taky je poptávka, jsou třeba žurnály, kde jako jednoduchou korelaci ti třeba jako vůbec neotisknou, jo, protože to neberou jako musíš mít složité, složité statistické metody a musíš je naplnit, musíš ten model naplnit daty a musí to být monstrózní a gigózní všecko, jo. A pak zjistí, že tyjo, vlastně v tom modelu, když změním tady to jedno číslo, tak ten model vyjde úplně jinak a interpretuje jinak ty závěry. Tak si sám jako vědec říkáš, na co jsou takhle robustní modely, kdy oni jsou velmi dobré, když máš dobré data, a, ale jako dostat se k dobrým datům je samozřejmě problém a je to garbage in, garbage out. Čím horší data, tím horší výstup samozřejmě. Ale abych se vrátil k tomu, co jsem chtěl říct, tak jednoduchý chy kvadrát, nějaká tabulka, jednoduchá kontingenční, je velmi složité se s ní dostat dál, protože to jako vypadá nevědecky, jo. Přitom ta krásná věda třeba v jednoduchých experimentech, které ti potvrdí to, že lidi, když mají větší výběr, tak si toho vyberou méně, jo. Jednoduchý experiment s jammy, že jo. To jsou přesně ty studie, které když si přečteš, tak si řekneš, kurní, to je tak jednoduché, to bych aj já vymyslel, jo. A přesně tyhle studie jsou fajn i třeba pro lidi, kteří uvažují o nějaké budoucnosti v akademické sféře. Když si řeknou, že to je fajn nápad jako udělat takový experiment, takovou studii. A už si to třeba zkusí na bakalářce nebo v diplomce, potom s tím můžou dál pracovat. Jestli já bych to třeba trošku, mě to tak jako připomíná vlastně i ten biznisový svět, že když si se prostě dělali ty plány a vodopádové systémy a plánovalo se strašně moc. A dneska už se jako v tom biznisu ví, že ty jo, jako knížky prostě Restart, jo, canvasy, modely různé, že jo. Prostě čím jednodušeji to naplánuješ, čím jednodušeji to uděláš, tak tím jako to má jako, ne, je to jako větší šanci pomalu jako na úspěch, než když děláš jako robustně. Jestli ta věda třeba taky tam jako někdy nedopluje do toho stádia, že se bude jako dělat jenom takové jednoduché výzkumy, což jako je jako asi což jako nejde do sebe, ale jako... Jo, já když píšu nějakou literární rešerši, která byla vždycky v úvodu těch článků, tak je to prostě na 5 stran, 3 až 5 stran prostě textu o tom, co už bylo kde vypublikováno. Možná to časem dojde k tomu, že třeba tyhle literární rešerše budou soustředit jako specificky jenom na ten problém, ale vždycky je tam spoustu tlumačí, kterou k tomu musíš napsat. To je třeba jedna věc. Druhá věc je metodologii a v metodách asi, nebo v metodách, které chceš popsat v tom článku, to asi jako nejde moc zkrátit, protože ty musíš ukázat světu, jaké metody si použil. To nejde udělat studie, říct, tam to, nějak nám to vyšlo, nějak to napočítali, jasný, takže to musíš odkryt karty. A v těch závěrech a doporučeních, jo, možná časem se to nějak zjednoduší, ale myslím si, že problém vědy úplně není, že bychom se museli jako nutně zjednodušovat. Jak říkám, některé ty jako složité statistické modely jsou jako hodně, hodně dobré. Ale jde spíše o to, že věda samotná si myslím neumí jednu věc a to je a sdělit to tomu publiku mimo tu akademickou sféru. A to je třeba jako super, když je člověk jako Petr Ludwig, který to vezme a ty vědecké studie vlastně přetaví úplně do jednoduché mluvy prostě běžného člověka. Zároveň si zachová to, že to, co v těch studiích vychází a to, co je ten evidence-based, tak jako nijak neohne. Jo? A v podstatě tu pravdu předává akorát jako ve zkousnutelné formě, stravitelné formě. A třeba v oblasti marketingu nás to ještě jako docela čeká. Si myslím, že tady není takový mluvčí. Vždycky se lidi na někoho z akademické sféry budou dělat přes prsty, je ideální, když je to člověk jako z biznisového světa. Ale jsou takové jako střípky, ostrůvky lidí, kteří jako se obrací na akademiky s tím, že by chtěli po nich výsledky výzkumu a spolupracují s nimi a snaží se dělat ten evidence-based.
takové, jako, takové mosty prostě mezi těma vědeckými pracovníkama a těma normálníma lidma, kteří... A zase, ty nemáš na té, u nás na té straně akademiku není motivační systém, proč to dělat, a na straně praktiku taky není motivační systém. Já znám obě ty části toho spektra a u praktiku zase není ta motivace z toho důvodu, že tam je jako extrémní fungování té intuice. Jo? Znamená, oni se některé ty regularity toho trhu naučí vlastně v podstatě sami na tom svém produktu, o který se starají, a v podstatě nemají pocit, že by potřebovali tu vědu nějakou. Jo? No ale pak zase víme, že kolik tam je bullshitů, kterými se řídí IT praktici, protože to už někdo přechroustal a různé věci o tom, jak fungují generace, jak fungují persony a tady ty věci, tak stejně se to k ním nějak dostane. Že? Jako mi přijde, že tam je jako fakt víceméně jako díra na tom trhu, jako mezi tím, určitě, že jo. Kdyby to někdo dokázal monetizovat, prostě zpeněžit nějakým způsobem, nějaký prostě, tak jako podle mě by měl jako šanci na úspěch, jako no, stát se nějakým tím mezičlánkem. Říkám, když chceš předat zásadní myšlenku, tak je to knihou, takže on když prostě něco se píše, dá dokupy, tak to má jako čtivě a hezké, a je to prostě jako zabalené pro toho konečného zákazníka. Takže úplně si myslím, že v marketingu by bylo jako, těch marketerů by bylo méně, zase na druhou stranu možná, pokud by to bylo dobré, tak marketeři by o to měli zájem z toho důvodu, že by jim to pomohlo dělat lépe jejich práci, takže by teoreticky byli schopni platit více za ty knihy, školení a webináře, všechno co on třeba dělá. Že možná tam nějaká mezera na trhu je a nějaká monetizace tam visí. Možná se to tam někde válí, ty peníze. Jo, je to tam možná. Těch témat je spoustu, jo. To je, v marketingu je toho tolik, co vlastně si myslíme, že je správně a že je jako napsáno do kamene, a přitom dnešní poslední výzkumy, hlavně v oblasti behaviorální ekonomie, ukazují, že lidi se chovají jako jinak, než jsme si mysleli. Jo, takže vědu a výzkum jsme probrali a vrátíme se teda trošku zpátky, a to je vlastně na začátek toho akademické cesty, která začíná teda převážně doktorským studiem, minimálně teda na naší fakultě. A jaké jsou vlastně požadavky na toho doktoranta, ty první? A jestli tam jsou nějaké měkké dovednosti, tvrdé dovednosti? Tak já si myslím, že bychom asi neměli dělat nějakou takovou jako čáru, tady ti už ano, tady ti ne. Ono to je hodně o tom, samozřejmě potom u těch přijímaček jasně, ale a v momentě, kdy vzniká to rozhodnutí u toho člověka, tak je hodně důležité kritické myšlení, jak už jsme se o něm dneska bavili. To znamená nebrat věci samozřejmě a zkoušet se na ně dívat z různých úhlů pohledu a nějakým způsobem je hodnotit tím kritickým okem. Potom určitě zvědavost. Jo? To znamená, že mě zajímají věci, zajímám se o věci, neberu věci jenom tak, jak jsou dané, zajímají mě nové směry, nové přístupy, takže to je určitě taky důležité. A my v těch základech vědeckého myšlení to v podstatě probíráme, tyhle ty přístupy a nějaký základní povědomí o tom, co věda je, se tam dozví studenti, takže v tomhle předmětu je to dobrý mezistupeň, my jsme ho právě proto aj zaváděli na fakultě, protože doktorské studium je úplně, to není ani jako jiná liga, to je jiný sport. Čiže v podstatě, když se nad tím zamyslíš, tak ty celé magisterské studium, bakalářské magisterské studium, v podstatě kopíruješ ten středoškolský systém, ten styl, máš předmět, máš tady nějaké podmínky a tady to potřebuješ splnit. Když to PhD je o tom, že musíš prokázat, že umíš samostatně vědecky pracovat. No a to samostatně znamená, že si sám do jisté míry jako řešíš své téma práce, řešíš tu vědeckou oblast, kterou chceš, jo, sám si sbíráš data, v podstatě sám pracuješ na tom svém výzkumu. Těch předmětů je tam v úvodním ročníku několik, jenom na ověření těch znalostí, které potřebuješ k tomu, abys naplnil ty cíle toho výzkumu, to znamená, jsou tam nějaké metody vědecké práce a tak dále, co se tam vyučují. No a na vstupu potom potřebuješ obstojnou angličtinu, což si myslím, že je za jako otázka půl roku, aby člověk měl obstojnou angličtinu, pokud nezačíná úplně z nuly. A trošku sám to znáš, jako věci někde do zahraničí donutit, udělat si sám ten setup, znáš to s tím zvonícím budíkem, jo? Když ho máš vedle postele, tak ta vůle to sama neudělá, prostě tvoje vůle je to, že si to večer dáš na druhou stranu místnosti, ta vůle je jako dopředu. A to hodit se do té zahraniční země, abys musel mluvit anglicky, tak to je ta vůle, ten projev té vůle, ne to, že si řekneš každý den dneska 20 minut, tady budu učit slovíčka, takhle to nefunguje. To je přesně ono, no. Jako, to je taky věc, kterou tady určitě v nějakém
díle ještě probereme, vycestovat, prostě vyrazit, protože ta angličtina, třeba u toho doktorského studia je tam podle tebe jaká úroveň ideální, Bčko nebo A já moc nějak... jako já moc na tady ty úrovně, já to nemám nastudované, jo. Já mám mě nikdy jako nebavilo nějaké škatulkování, tenhle už je toto a já znám spoustu lidí, kteří mají certifikáty třeba cambridgeské, které jsou ještě výš než já a mluví hůř než já, to jako vím jako 100%. Jo. Takže to je nějaký papír zase, papír pro papír. Myslím si, že potřebuješ rozumět anglickému textu, to znamená významově, pokud je to anglický text, který se týká marketingu. Ideálně je vzít si nějakou studii a přečíst si tu studii a zjistit, jako, co z toho chápu, co z toho nechápu. Jestli tam 90% slovíček je úplně mimo mě, tak musím makat. Hmm. Jestli prostě půlka slovíček, tak už je to, jo, ale hlavně ten význam těch věcí. Jako za mě si myslím, že ačkoliv tak nějak anglicky mluvit, ale přijde mi, že vlastně ten vědecký jazyk je dost jako jiný. Já se musím třeba přiznat, že jsem nějaké studie zkoušel schroustat. Je pravda, že to bylo spíš bráno jako biologické a takové věci, že jsem si jako otěle a tak. Jo. A jak jsem to četl, tak jako jsem si řekl, jako nejsem schopný prostě tu pozornost. Jo, teďka se vracíme zpátky k bakalářské práci na eye trackingové metody tvojí práci. To bylo ten, to byly ty biologické studie, nebo? Ne, to bylo spíš, jsem řešil třeba kluci z Brain VR podcast, tak oni jako tam hodně řešili, jak funguje to tělo, mozek a jak to tam všechno, jak to prostě... Já jsem myslel, že už si pro bakalářku jako zabrusil do nějakých eye trackingových jako je to úplně ne, biologických. tam jsem se úplně do takhle pokoj nedostal. Jo, tak to je v pohodě. Jo, a přesně jak to říkáš, jo. Zase mně třeba přijde angličtina v té, já když si vezmu studii, která je z jiné oblasti, jo, ať už to může být klidně, já nevím, logistika. A už tam to pro mě je jako složitější pochopit ten text, protože tam je spoustu odborných výrazů. Ale jako předpoklad je ten, když ti něco baví, tak tomu máš trošku načtenou, trošku máš v tom jako základní přehled. Tím pádem spoustu těch slovíček už máš vychytaných a spoustu těch spojení, které se tam používají, už máš taky jako reálně vychytaný. Tím pádem to pro tebe není takový problém. Jo, souhlasím s tebou, že pokud se někdy řešíme třeba, že se chceme podívat na studie, které se týkají neuromarketingu, což je použití funkční magnetické rezonance a dalších lékařských postupů na to, aby jsme zjistili, co v té hlavě se jako fyzicky děje. A tam ty studie jsou pro mě taky jako komplikované. Jo? Strávím nad nimi jako daleko delší čas. Studie, které jsou z psychologie, taky jsou trošku složitější, takže jo. Ale je to ano ale. Ano ale v té své oblasti, stejně která tě baví, tak nějakou základní angličtinu vždycky mít budeš. Prostě tě něco do toho musíš dát, no, něco musíš obětovat. Jo, určitě. Jako jsou lidi, kteří už mají dlouhodobě angličtinu skvělou a potom ten přechod je pro ně jako extrémně jednoduchý. Já třeba ještě si myslím jednu věc, angličtinu už necháme stranou, ale co si myslím, že může být jako velké důvod, proč by vlastně nemohli na to doktorské, je to, že vlastně doktoranti musí učit. Takže musí mít nějaký prezenční dovednosti, skill, trošku jako stresoodolnost a tak dále. Jo. Mám takový jako trošku problém s tím naším školstvím celým, že vlastně učíme se hodně dat, ale neučíme se, jako není tam ta praxe, není tam to, že jsme prezentovali na základce. Podle mě jako na základní škole bychom měli jako se naučit prezentovat sami sebe. Jo. A jak jako tady s tím, třeba v té angličtině, tak prostě vycestuj někam, tam se to naučíš. Jak jako překonat třeba ten strach z toho jako vystupování před těma studentama? Ale možná jsme narazili na nějaký mýtus, který jako máš, ale je to možné. Co já jako mluvím s kolegy, tak v podstatě skoro všichni mají nějakou formu prezentace v těch svých předmětech, nějakých seminárních prací. To znamená, těch příležitostí, kde se tu prezentaci učit, je spoustu. A není to o příležitostech, že by to školství na to nebylo připravené. Je to o osobní zodpovědnosti každého z nás, který na tu prezentaci může jít připravený nebo nepřipravený. Jo? To znamená, řeknu, chybí mi 3 body, potřebuji 3 body z prezentace, abych ten předmět udělal, no, tak dám tomu hodinku a pak to nějak odkvakám. Nebo je druhý přístup a řeknu si, tyjo, prezentovat budu celý život, to, co prezentuju tady, tak to je úplně sranda, oproti tomu, kolik budu potřebovat do biznesu umět, jo, musím brousit tu pilu prostě teďka, takže jdu do té prezentace, mi jedno body, já se chci naučit, a prezentační dovednosti jsou nejjednodušší na naučení, to víme už jako od koučů a od mentorů, co jsme třeba měli v Business Gateu, tak my jsme vždycky se chválili, jak se studenti posunou v prezentačních skillech, ale oni se posunou velmi jednoduše, protože jednak je to velmi jednoduše naučitelné. A druhá, oni většinou to zadání v tom Business Gateu mají to nadšení a nechcou tu prezentaci pokazit, protože nejde o body, ale jde o to, že si sednou před podnikatele a nechcou vypadat úplně blbě. Jo. Před tím učitelem
nevím, kolik lidí nechce vypadat blbě před učitelem, ale dost jim to je jedno, jako. Takže tam se to nenaučí. Hmm. Ale není to o tom, že by nebyly ty příležitosti a že by to byla chyba školství. Možná ta chyba školství je v jiném motivačním systému k tomu, aby ty prezentace byly dobré, ale rozhodně to není o tom, že by nebyly příležitosti. A ve finále i na těch středních školách už se dneska hodně prezentuje. A ty děcka jezdí na spoustu jako různých soutěží, kde mají v týmech prezentovat nějaké svoje výstupy, svoje práce. Mm-hmm. Takže tam si myslím, že úplně problém nebude. Já si myslím, že jako souhlasím tady s tím s tebou. Ty příležitosti tam jsou, to je rozhodně. Ale přijde mi, že ten vzdělávací systém právě furt jenom hodnotí. Hodnotí, mm-hmm. už od první třídy tě furt někdo hodnotí a ty pak vlastně máš strach z to toho. To je úplně, to si myslím, že takhle jako hluboko, jo. Tyjo, no jako, je to možné, no to mi tak napadlo. Teď, jasné, ale... jako pokud mám prezentaci a výsledkem té prezentace má být nějaké bodové hodnocení a ne nějaký strukturovaný rozhovor s tím, kdo prezentoval o tom, co zlepšit a tak, tak jo, ale tento školství trpí v počtech, jo. My nemáme čas na to, aby jsme se snažili třeba v jednom našem předmětu tak, aby měli prezentaci, pak ještě jednu iteraci a druhou prezentaci. To znamená předposlední týden jedna prezentace, kde dostaneš zpětnou vazbu na tu prezentaci. Mm-hmm. Protože často se hodnotí jenom ten obsah té prezentace plus nějaké bodíky za ten výstup, ale tu přesvědčivost už nikdo nikam neposouvá. Jo? To znamená, když už tě vyhodí z prezentací, tak protože jsi měl obsahově špatně něco, a ne protože jsi blbě. Takže tam není vlastně ten, možná ten mechanismus na to, to by třeba školství mohlo zlepšit, jo? Ten mechanismus na to, aby jsme individuálně mohli pracovat s tím prezentujícím, tak aby jsme mu třeba dali ještě nějakou zpětnou vazbu, on by si měl ještě možnost potom je další týden zlepšit. A sledovat ten progres, to je jako asi zásadnější než to aktuální. Mm-hmm. Pro školství by mělo být vždycky důležité sledovat ten progres, jak říkáš, to hodnocení je. Určitě, no. Je všude, ale nikdo nehodnotí, jako kde byla ten bod nula, že jo. Mm-hmm. V kolika předmětech si byl v první hodině vyzván k tomu, aby si vyplnil nějaký test znalostí a změřili jsme to potom na konci, jo. Všude se řeší ten konec, protože na to není čas, energie a ta struktura velmi často to není chyba těch vyučujících, velmi často je to chyba toho systému. Je to tak, no, prostě... jo, souhlasím s tebou. Akorát tohle mi ještě pořád nepřijde. I když možná i trošku jo, s tím, protože si myslím, že tam je největší problém ten stres jako těch lidí, ten strach, toho, ten opustit tu komfortní zónu. Tak já začnu asi svoji zkušeností z první mojí přednášky strategického marketingu na doktorském studiu. Koláče všude, jo? Ne, to je v pohodě. Na to netrpím, nevím, mám nějaký takový zvláštní hibernační systém, jak říká vždycky docent Tvrdoň, že on tak na těch státnicích zahibernuje a ne, no, tak to mám taky. A já jsem, to bylo tady na 206 tady někde na kraji, tady na té budově, kousek od nás. A já jsem měl perfektně skoro na spamě jako připravenou tu prezentaci a zjistil jsem jako za pár týdnů té výuky, že takhle se ty prezentace stejně, že to je něco, co by mě vůbec nebavilo. Jo? Takže to perfektně naučené na spaměť pro mě byla v těch začátcích jako taková obrana, ale pro mě bylo složité komunikovat třeba se studenty a zjistil jsem, že po pár týdnech je to nebaví, mě to nebaví. Takže jsem začal přemýšlet na tom, jak tu výuku strukturovat tak, aby tam bylo více interakce. Kdybych já šel teďka na sebe v první semináři, tak už bych se tam celý semestr neukázal, jo? Protože takový vyučující, který to jenom prostě přečte s... Frontální útok takový. Frontální útok, přesně tak. Takže to mě jako první věc, která mě napadla, no, po pár týdnech té výuky mě napadla, jako jestli to je ono. A nebylo to, že bych měl strach z toho prezentování na začátku toho doktorského, to je asi individuální, ale po pár týdnech jsem si říkal, jestli to je jako skutečně ono a člověk to hodnotí, to rozhodnutí, jestli teda jako nakonec, když už mám ty dveře do praxe otevřené, protože jsem v průběhu navazka už s klukama z agentur spolupracoval, dělal marketing prakticky, tak jestli to teda nebude lepší jako otočit zpátky to kormidlo. A pak jsem si říkal, jako je to iterace, i když jsem v tehdy ještě to slovo nepoužíval a neznal, tak jsem si říkal, jo, je to iterace, tak pojďme to ještě zlepšit nějakým způsobem a snažit to dělat interaktivně tu výuku. A potom zjistíš, že i když toho času je málo, tak ta práce s tím seminářem nebo s tou přednáškou, že se to každý rok mění, spoustu mojich kolegů to tak dělá, že ty prezentace nemá statické, ale snaží se vždycky nějakou novou případovou studii okořenit a zlepšit a iterovat. Tak to je potom jako zajímavá práce, jo? Že to není, že si to odvykládám, přečtu slidy a jdu domů. Takže já bych se s tě
té prezentace bych se úplně nebál, bude to individuální a vždycky si pamatovat to, že prezentování je úplně ten nejjednodušší skill na naučení, takže se to dá dopilovat velmi rychle. Jo. Takže jako furt to změnit, furt to posouvat ty prezentace, jo. Je určitě takový základ. Mm-hmm. Velmi, velmi dobře funguje, jako funguje zpětná vazba, ale my máme na to nějaký systém, ale já jsem se i ptal třeba lidí, které jsem znal třeba neformálně jako tebe nebo další lidi, ať už to byly nějaké sportovní aktivity nebo potom později Business Gate. Takže pro mě docela hraje to, že když vám řeknu, byla to prezentace dobrá nebo špatná, tak jsem překvapený, kolik lidí mi řekne jako i dneska, mi řekne jako přesně mi vytkne ty věci, které, což je super. Jo. Nejhorší jsou kamarádi, kteří tě jenom plácejí po zádech a jako je to bylo super, tak ti tě neposunou, jo, protože ty vlastně nemáš ten bod, kde to bylo slabší. Takže dneska, když se zeptám pár lidí třeba z Gateu, které znám, nebo z nějakých jako mimoškolních aktivit, jaké to bylo, tak dostanu velmi účinnou zpětnou vazbu na to, na tu svoji výuku. Takže se snažím to iterovat, zlepšovat. Samozřejmě vždycky se najde někdo, komu ten přednášející nevyhovuje. Tón hlasu, jo, monotonnost, cokoliv, takže to jako nejde se zavděžit všem. Ale iterace, to je asi jako odpověď na všechno. Jako, já musím hlavně říct, že to funguje, protože slychávám jenom jako pozitivní právě. Jo, my to máme potom i v tom hodnocení docela jako dobré. Studenti, oni jako podle mě nechcou se tam jako jen tak tam odsedět. Oni už jako, tě to nebaví prostě sedět a poslouchat ten frontální kód, což je jako víceméně jasné, že oni jsou rádi víceméně, když už tam jsou, tak ať jako něco dělá. Jako podle mě to přijde, že ale to je zajímavý paradox, protože v momentě, kdy tu interakci se snažíš otevřít, tak je to velmi jako pomalé. Jo, když třeba učím v zahraničí, tak v zahraničí to funguje trošku jinak. Jo. Tam na každou otázku je 5-6 odpovědí a studenti jsou hodně aktivní. Finsko třeba, jo, tak ten systém tam je. V Holandsku to bylo asi nejextrémnější, jo. Tam jako všichni hned chtěli odpovídat, chtěli se mnou bavit. Ve Finsku to bylo trošku jako studenější, oni jsou takový psí čumáci, ale pořád byli aktivnější než Češi, kteří jsou jako hodně pasivní. Já si tak trošku myslím, že v tom hraje, že v tom hraje trošku roli jako nějaké lidské ego, které jakoby nechce začít, protože tam sedí dalších nevím 20 studentů a nebudu přece ten, co snad začne, ale myslím si, že už se tohle jako lidi zbavujou dneska, že už to opadá tady tohleto a že ti lidi, co fakt jako chtějí, jsou na té přednášce, aby se něco naučili nebo jsou semináři, aby ten čas prostě už tam jsou, tak jako stejně už tam seš, takže je to 100% výstup z komfortní zóny a máš nějaký sociální status, jo, nechceš říct blbost, však to zná, no. Takže a je to hodně na tom vyučujícím. Já sám mám mezery v tom, jak zahřát to publikum. Jo. To je věc, kterou se budu učit celý život. Znamená, je to i o tom, jakou tu otázku položíš. Jo. My jsme měli tady jako jednu praktičku, nebudu jmenovat, která jako vyloženě agresivně pokládala ty otázky, jako by v podstatě během té prezentace už zkoušela ty děcka. Jo. Takže to šlo vidět, že oni byli takový zaražení. A ozvalo se jenom pár takových, co se nenechají jako okřikovat, tak ti byli aktivní a potom je už jenom dva v podstatě. A teď jako to má hodnotu taková přednáška, kdy jsou aktivní, ale jenom dva a furt si to pinkají jenom s těma dvěma. A vždycky jako ideální scénář je ten, že se zapojí většina té třídy nebo té seminární skupiny do nějaké diskuze. To je ale samozřejmě, já říkám, to běh na dlouhou tráň. K tomu ještě mi třeba jako teď tak zpětně, když si jako vybavuju ty semináře, kde se s náma snažili lidi být učitelé interaktivní, tak podle mě docela dobře funguje, když si jako dají do nějakých týmů. Mm-hmm. A vlastně už tam jako jako seš v nějakém týmu tří lidí, tak už jako nebudeš ticho, no, tak jako jeden z nich vezme tu zodpovědnost, no tak pojďme teda, co vlastně máme dělat? Jo, ale jako já mám zkušenost, že jsou i týmy, které mlčí. Ale je pravda, že když je dáš do skupin, tak potom se tam vyprofiluje někdo, to je to, co ta sociologie jako dávno už vyzkoumala, Robert Cialdini o tom píše ve své knize a Zbraně vlivu, si myslím, že to jsou. A to je, jak fungujeme vlastně v sociální skupině, že když se řekne, kdo má na to názor, tak všichni čekají, až to bude ten ostatní. Ale tím, že čekají všichni, až to bude ten ostatní a všichni mají ten mindset, tak je ticho v té třídě, no, protože nikdo nebude ten, kdo bude první. A v té skupině už je to daleko osobnější, protože už jsi v tom vedle toho člověka a už víš, že jeden z těch tří bude mluvit. Takže jsi zúžil ty možnosti, kdo může mluvit, tím pádem už ta zodpovědnost těch jednotlivých členů daleko jako stoupá toho, kdo může mluvit. Takže v těch týmech, jak jsi říkal, to funguje líp. Ale znám i týmy, které prostě jsem nad nima stál a nedostal jsem z nich nic. A to jsou potom speciální případy a ty se potom většinou podaří a rozmluvit, jako já to většinou se snažím nelamat přes koleno a dám takovému týmu čas třeba do dalšího semináře nebo nějak do dalšího cvičení, kde třeba začnu tím, že minule jsme ještě neprobrali něco a třeba i soukromně. Jo? To taky pomáhá, když začneš s tím týmem řešit věci soukromně,
A potom se vrátíš za tu katedru a zeptáš se, tak co na to má, oni ti to jako vlastně řeknou, ty po nich chceš, oni ti to řeknou bezpečně, ověří si na tom, že to, co říkají, není úplně nesmysl, to znamená, ty je potom před všema nezesměšníš, což je jako nejhorší věc, no, jasně, se mi taky jako párkrát bohužel povedlo. A se potom vrátíš před tu katedru a řekneš, co si o tom myslí tým ten a ten, a oni budou jako by mnohem ochotněji mluvit. Jako, taky vlastně otázka z toho, že zrovna ten tým, co se vytvoří, protože se to tam netvoří skrz nějakých, ty jsi prostě typický vůdce, ty jsi ten takový, ale že se může stát, že tam fakt se spojí třeba čtyři introverti, kteří mají ty vlohy úplně jinde, než jako rozmluvat ostatní. Jako víš, co zajímavý klíč, jak vznikají tady týmy introvertů, ty vznikají tak, že všichni extroverti udělají týmy a v tom semináři pak zůstanou takové trsy těch introvertů. Když se zeptáš, kdo ještě nemá tým, tak oni tak jako zvednou ruku, pak se slezou dohromady a pak se tam odemyká to, že introverti vlastně velmi často jsou velmi dobře komunikativní a není to o tom, že by to byla jako nějaká daná vlastnost, že ten člověk nemluví. Oni většinou v tom týmu rozvedou docela zajímavé myšlenky a toho introverta introvert je ten, který jako nemluví moc, ale když už si to promyslí, tak to stojí za to. To mám aspoň takovou zkušenost ze studenty. Takže oni si to tam v klidu jako mezi sebou povykládají všechno, mají dobrý nápad potom, no a potom už je to jenom o tom vyučujícím, který musí identifikovat toho mluvčího v té skupině introvertů, který to odprezentuje. A většinou to teda jsou jako jedni z těch lepších výstupů asi, že? Nebo? Jo, bývá to tak. Bývá to tak, protože oni jako nejsou too quick to decide. To znamená, oni ty věci promýšlí docela. Vyzdohloubky. Než ti extroverti, kteří se tam všichni překřikují. Ale i v biznesu to tak máš, jo. Že ty potřebuješ jako mix introvertů a extrovertů. V finále i v tom marketingu jsou introverti důležití, protože oni třeba mnohem jako lépe pracují s daty. Ty máš data o trhu a extroverti jako bude říkat pořád kampaně, bude se snažit ohromovat, což je super, a ty můžeš úplně míjet cílovku. A k tomu, aby si dobře nadefinoval, tak potřebuješ data o ní a to ti velmi dobře může zpracovat introvert, který může s tím extrovertem v tom týmu velmi dobře fungovat. No, teď jsem viděl, myslím, že to je jako parádní film, na který byste se měli podívat. Je to Sázka na nejistotu. Mm-hmm. Je to jako nějaký starší film možná, bo já nevím, jak je to staré, ale je to fakt super. A teď to tam právě taky vysvětlují, jak byla vlastně to o tom, jak byla ta krize v roce 2008 a jak se to tam, jak vlastně ty hypotéky se v té Americe řešily a tak. A bylo tam právě, že takový ten introvert vlastně to celou dobu věděl, a ti extroverti, ne, prostě ne, a nakonec fakt prostě boom, že vlastně ten introvert, který v tom byl hluboko, ne, tak vlastně to věděl, jako zajímavý film, zajímavý kousek, který to tak jako trošku vysvětluje. A teda ještě poslední věc, co vlastně se všema tak řešíme, je to, že nějaká osobní taková jako rovina, nějaký doporučený obsah, co třeba momentálně, já jsem si řekl, že u tebe začnou hudbou, protože máš ještě jako DJ, máš rád hudbu, takže jsem si řekl, co třeba jako hudba, co ti dává jako... Jako co mi dává, nebo chceš tipy na interprety? Třeba, jakože co pro tebe třeba ta hudba znamená? Jako byly období v mém životě, kdy byla hudba hodně důležitá, a i co se týče jako nějakých výstupů z depresí a tak, protože to určitě jako doporučuji všem, protože hudba jako je schopná spouštět spoustu chemických reakcí v mozku a dát nás jako správně do pohody. Takže to doporučuji určitě si najít nějaký svůj žánr a nějakou svůj chill out zónu, kdy si tu hudbu dám a kdy zapomenu na ty problémy a trošku zrestartuju mozek. A to potom líp funguje. Takže pro mě hudba znamená tohle. Potom jednu dobu samozřejmě zdroj docela zajímavé obživy a zajímavý zážitků a zkušenosti. Takže hudba určitě je důležitá. No a teďka jedu Oliver Huntemana, Paul Kalkbrenner je taková klasika, takže tady tyhle ty dva asi teďka tím mě baví nejvíc. Pouštím si sety na YouTubeku a čistím si hlavu tady těma dvěma pánama. Co tak nějaké podcasty? Dáváš si? A hele, já to moc nedávám, já mám strašně krátký dojezd do práce, takže to mě dost limituje v tom, co jsem schopný si to jako do uší pustit v autě, a jinak na podcasty mi to přijde, že jako složité v tom mém denním plánu si najít čas. Ale Brain VR jako pecka, to je super, akorát borci jsou strašidelně rychlí v tom, jak produkují obsah, a už to prostě nestíhám, jo? To znamená, já na chvilku je neslyším a oni mají další 20 dílů, jo? Takže pro mě je potom složité v tom najít niť, některé témata třeba se mi úplně nelíbí, neřeším je, takže potom ten content pro mě je složité vstřebávat od nich, takže já to mám takhle. Ono ještě podle mě těžké jako ten content jako popsat v jednom názvu prostě, že oni dělají taky hodinu a půl rozhovory, takže... Ale tihle borci jsou jako super, skvělý. Co nějaké knížky? Co teď třeba momentálně? Za mě to bude asi Dan Ariely. Jeho série Jak drahé je zdarma, jak drahé intuice, vždycky to začíná Jak drahé.
Jsou dobré knihy, velmi dobře napsané, to je právě jako jeden z těch akademiků, který umí i jako do populárně naučných médií dávat jako i vědecké výzkumy. A potom poslední, co jsem dočet, Contagious od Johan Berger, nevím, jak se jmenuje křesním přesně. A to je super, to je o tom, jak jako je vlastně věda za tím, proč lidi šíří některé myšlenky, nápady a tak. To znamená, on popisuje některé praktické věci potom, které na výzkumech ověřovali. Proč se věci vlastně šíří. Což je pro marketera hodně důležité. Ty potřebuješ informace dostat co největšímu počtu lidí, takže takový jako background mi dají psychologicko-sociálně super. No a potom asi Daniel Kahneman, ten je jako zásadní, protože to je úplně změna, změna pohledu na svět. Myšlení rychle a pomalé, nebo myšlení pomalé a rychle, ty nevím, jak to je jako za sebou. Myslím, že rychle a pomalé. No. A tam člověk pochopí ty každodenní situace a potom, jak je hodnotí po přečtení té knihy, tak si říká, ty, co to dělám za rozhodnutí, jako, to je přesně ono, to je přesně ten systém 1, systém 2. No a asi ještě Robert Cialdini, Zbraně vlivu, to je super kniha, taky jako vědec, který se věnuje persuazi, to znamená přesvědčování lidí. A tam jsou taky super záležitosti, jako typy a jak pracovat s reciprocitou a tyhle ty. Takže to asi ono. Dobrý, tak super, díky moc, Marťo, byl to taky fakt díky. Super pokec, možná jo. Až moc dlouhý. Až se nám vlastně vybila jedna kamera, takže to se musím takhle točit. Ale ještě jednou teda děkuji Marťasovi za tenhle super rozhovor a můžete si dotěšit na další díl, který bude za 15 dní. A mějte se, ahoj.